že nás nejenom dneska, ale příští týden podpořit. A my už jedeme naši hymnu. Tak dnešní super z hostujícího týmu z Prahy 4. Příští týden to budou Královice. Thank you.
jak už jsme říkali s Tomášem o poločase, při tombole se odehraje už příští týden, hrajeme teď dvakrát doma, dnes a za týden 12. půl čtvrté přivítáme.